Braňo, já tě jenom vyducím. Dělej. Dělej. Ne. Lehni. Broňo, natáčím to. Lehni. Dělej, lehni. Broňo, to do. Broňo, to do. Natáč nohy. Ty vole. Ještě ne? Typky. Mrtvo. Hej, ty si chodíš do třídy. Co? Ty si chodíš do třídy. S kým? Jo. Tvoj mámou. Já fakt si chodím do třídy. Není to Alex. Ne, to nebyl Alex, to byla Diana. Dělej, můžeš ven. Zde vidíme Broňu. A vylejzala ze svý díry. Jdi do piče.